A máme tady další epizodu Resident Evil, takže vítejte u ní. Tato etapa bude opravdu velice krátká, protože nová mapa, po které se pohybujeme, nová kapitola, oltář, je opravdu velice skromná, jo? Opravdu je tady strašně málo místností, takže to půjde celkem rychle. Koukám, tady je psací stroj, takže bychom mohli začít tím, že si sejfneme hru. Tak a půjdeme se podívat, kam to tady vlastně vede. Hele, tady je bedna skladu, no ale myslím, že nepotřebujeme nic ukládat, ani odtamtud nic brát. Ty schody jsou tady nějaký namočený, no doufám, že naše herníka neuklouzne a nerozbije si tu hubu. Ale opravdu, je to tu nějaký... Hele, to spíš vypadá jako nějaká jeskyně nebo tunel. A vede to stále dál. Teďka po nějakých lávkách až ke dveřím. Je tu spousta svíček. Teda kdo si dává práci tady ty svíčky zapalovat? Tady jich je. Dá se, že jediná cesta je tady po žebříku. No, tak pojďme. A hele. Jill. You're alive. I was worried, because I thought you were... Start talking. Calm down. I didn't want to do it. Believe me, I can explain. Don't lie to me. No time to talk. Jill, hand me my gun! A to nám tady chyběla. Jo, máme teďka možnost se rozhodnout, jestli mu tu bouchačku vrátit, nebo ne. Kdybychom si ji nechali, tak bychom měli jakoby novou zbraň. Jakoby úplně samostatná zbraň, která sice vypadá jako magnumka, byla by to vlastně Berryho magnumka, možná že ještě o něco silnější než normální magnum. Ale není možný do ní ládovat ty starý známý munice do magnumky. Prostě bychom měli jenom jeden zásobník a už by nebylo možné tu zbraně nijak nikdy dobít. No, taky by to ale znamenalo, že Berry by to nepřežil. Což o to, on by si to možná zasloužil za to, jak nás podfouknul tam v té jeskyni a utek výtahem nahoru. Ale realita je taková, že v rámci jakoby kanonu, jo, v rámci toho, jak ten příběh Resident Evil má se dál vyvíjet, tak Berry by měl přežít. Takže uděláme dobrý skutek a doufáme, že to nebudeme ještě víc litovat a tu bouchačku mu dáme. Thanks, Jill. Tohle nevypadá moc dobře. Je tady několik velkých závaží, které bychom mohli evidentně poslat dolů. No, vypadá to, že teďka od ní bude na dobro pokoj. To je fajn. Tak, tady byla ta její slavná matička. To z ní moc nezbylo. A je tam ještě nějaká fotka. Hlásí se to jako rodinná fotka. Je tu text. Promou Lisu.
Den za dnem cítím, jak je mé vědomí unášeno dál a dál. Injekce, které dostávám od mužů v bílých pláštích, mě zbavují mých mateřských pudů. Dneska mi dali další injekci a říkají, že to byla výživa. Když mi dávají ty injekce, máma nemůže myslet jasně, ale máme, cože, to je za překlad, je šokovaná a smutná, protože je neschopná na tebe myslet stále. Máma se bojí. Bojí se, že všechno zapomene, hlavně vzpomínky na tebe a tátu. Jak vypadají vaše obličeje, jak jsme všichni bývali spolu. Začínají se ztrácet kdesi v temnotě mé mysli. Liso, kéž bych se mohla dotýkat tvé tváře a držet tě hned teď ve svých rukou. Tímž bych si mohla udržet ty krásné vzpomínky na tebe a tvého otce, budeš muset zapomenout. Liso, nemůžeme tady už nadále zůstat, musíme utíct. To jí došlo brzo. Poslouchej, Liso, naše šance na útěk bude příště, až společně půjdeme do laboratoře. Obě budeme předstírat, že jsme v bezvědomí a až ten muž v bílém plášti nebude dávat pozor, přijde naše šance. Až se dostaneme ven, podíváme se po tátovi společně, dobře, zlato? Buď silná, Liso. 13. listopad 1967, Jessica Trevor. Podle toho, že leží tady, jim to asi moc nevyšlo, ten útěk. Tak, a co Barry? Jako rozhodně mu musím přiznat, že nám teďka fakt pomohl. I don't believe that thing's really dead. Leave this place up to me and go on ahead. Okay. No, tak jak myslíš. Ale já si teda myslím, že už je po ní, jo. Přece jenom... Přece byla odolná, nešla normálně zastřelit, ale ten pád dolů, z ní musí být mastný flek. Cesta dál je jenom jedna a to tímhle tunelem, takže pojďme. Ale vypadá jako výtah. Wow, a jsme opět nahoře. A řekl by, že to je právě ten kruh, jasně. Poslední jakoby místnost tady na tom nádvoří. No a zároveň ten oltář, jakmile ho tady nalistuju, už máme kompletní. Byly to vlastně sice dvě patra, ale podívejte, jak málo místností tam celkově bylo, jo. A tím je jakoby celá jedna etapa mapy prostě hotová. Tady jsou nějaký velký vrata. Vypadá to skoro jak dveře do nějakého bunkru. Ale nedá se otevřít. A tady je fontánka. Hleme se. Prohlubeň se znakem vlka, to je vlk? No, mně to teda moc nepřipadá, ale dobře. Tak tam dáme tenhle ten medailon. Jo, ale to nestačí. Je další. Bar orla. No teda. Wow. Tam dole je nějaká výtahová kabina. Takže vzhůru dolů.